nemocnice v Řesiny. Příští zastávka Univerzita. Příští zastávka u Lišky. Příští zastávka autobusové nádraží Spolková. Autobusové nádraží Spolková. Příští zastávka Marie Sklodovská.
Marie Sklodovská. Zastávka Staroměstská. Zastávka Velké náměstí. Zastávka Křižíkové sady. Křižíkové sady. Příští zastávka Hradeckého náměstí. Hradeckého náměstí.
zastávka Milady Horákové. Milady Horákové. Příští zastávka Pivovarská. Pivovarská. Příští zastávka Kalcovna, zastávka na znamení. Kalcovna. Příští zastávka na Výsluní. Na Výsluní.